co to udělá? Už tady offline, že seš, no. No právě. Teďka už, jo, teďka naběhlo. Aha. Jo, tak to je fakt nějaký drblý. Máš tady, že Krabatus vysílá od Thundera? Jo, teď už to jde, Teď už to jde. Na mě. Tam to je. Vidíš ten nadpis? Je tam vidět ten nadpis? A jo? Počkej, vteřinku, kouknu se. Takže tam, mělo by tam být středa a pokračovat to. Tady živé vysílání, Krabatus vysílá War Thunder. Sledují nyní se dvěma diváky a je tam taková ta úvodní obrazovka. Jako. Je, ale měl by tam být, když jsi na tom streamu, na tvým, jako pokud jsi na Twitchi, no já nejsem přihlášený, já jenom jsem přes odkaz. Já se dělám přes odkaz. No a tam byste měl být název toho streamu. No. Není. No, musíš kliknout ještě na to Krabatus, jestli tam máš ještě pod tím oknem. Je. A už se to blíží, no odcházej. Jo, a pod tím je... Středa, jo. Jo, takže je tam ten nadpis, dobrý. Jo, už to vidím, jo. Takže musím rozkliknout Krabatus. Aha, a teď seš tam ve sluníčku, ale ještě... Jo, vypl jsem zvuk. Jo, muziku jsem vypl. Do toho krásně vidíte, moji manželku pracuje. Takže zdravím. A já tě zdraví. Jak zdravím chat. Bez dlouhých keců jdeme na to, když je ta středa. Jo, počkej, ještě musím zapnout hru, vej, tak je to. To je docela takový základ trošku. To je takový trošku základ. Že jsem ji aktualizoval, jo, to ale malá aktualizace. Já už je to spušťáju. Krásný večer, Kixíku. Hezký večer. Tohle. Jo. Baba. Tohle dám dolů. Tohle dám dolů. Tohle nahoru. Tak a... Teď to šoupnu, až mi to naběhne. Je to připojí k servéru. Tak tam šoupneme. Ne pokec, ale igru. Tak. Už ještě tady si vyzvednu odměnu. Jak dneska jsem si koupil nové boty na kuželky. No jo, tak to půjde samo. To úplně samo. Ještě by to chtělo nové nohy a o 40 kg lehčí tělo. A bylo by to... Upa. Naběhla hra. Paráda. Tak. To je, ty vole, zase zamrdaný crash, ty vole. To už mě poster. To fakt není normální tohleto. Tak moment, pánové a dámy, já to znovu spustím. Proč mě ta hra tohle dělá, ale to nevím. To udělá každý druhý stream. Je pro po připojení se na to na crash a konec. Nevím, proč to dělá. Vážně nevím. Pixíku v pozadí, to je moje žena. A taky něco paří. Asi vaří nebo co. Já tam nějaký recept, koukala na recept. Takže dneska lítáme jenom i dva, Pájo. Jo, Pája. Dobrý, pojď. Asi. Počkej, takže jsi pod Pája klik? Jo. Pozval jsem tě? Jo. Hele,
Takže a ty taky, ty nelítáš ten event? Ne, není potřeba, už to máme splněný, takže můžeme Tak. klidně 2-0. Počkej, co jsme to lítali? Lítali Čínu? Já italský, ty. Nevím, co? Takže bych zkusil. Taky jsem měl italský, tam mám 2-0 nejvíc. Kdybychom tu Čínu zkusili rozjet ještě dál, tam mám tu. Necháme to. Ježiš. Dali. Jo, to je recept Quixíku na Rajunko, chytá holka. Na něco se jí dá? Na mazanec a na něco ještě. Nevím na co. Tam. Mazanec s celozrnný mouka z vloče. Ještě jednou. Mazanec s celozrnný mouka z vloče. Mazanec z celozrnný mouky a vloček, no tak to bude dobrota teda. A není tam mazanec z vepřovýho nějaký takový dobrý recept, to by taky nebylo špatný. Tak to, Pájo, který teda dáme? Zkusíme napřed tu Itálii, to můžeme vždycky přepnout jenom, viď, potom. No, nebo? Hele, ty si tam můžeš dát cokoliv, jako jo, klidně. Jo, to nezáleží na mě, co já mám, jo, můžeš si tam dát svoje, který chceš, ale musíme mít tak nějak se souhlasenou tu... Hele, já tam... To BR, no. Já tam zkusím tu Čínu a tam mám BR dvojplošníka dvojku. Zkusíme tu Čínu. Pak tam třeba dám když tak něco jiného. Jinak jak se máte, čete, při vlastně před prázdninem nebo před volnem? Já zítra jdu vyměnit gumy. Na vozidlo teda, ať si pod tím kdo nepředstavuje jinak. Dokdy budu vysílat? Plus minus do půlnoci. Uvidím. Jo, to jsi připravený, Pájo, ne? Jo, jsem, vteřinku. Tak jestli mám nějaký osádky. Plus minus do půlnoci budu lítat. Ještě uvidím, možná díl, že nemusím stávat. Ahoj Michale. Pořádný přivítání to bylo. Pořádný death metalový. Jo. Tak to má bejt. Já si dám hned toho dvojplošníka. Napřed natrénovat. Jak to dělají ty, třeba ty piloti Formule 1 nebo i ty motorkáři. Sedí v tom depu a... A teď tam jede, tyjo. Ahoj, ahoj Fando, pěkný večer, ahoj, ahoj. To není čapka, to je šáteček. Červený šátečku, kolem se toč. Má stará na mě sere, já nevím. Skorpíkon právě předplatil. Děkuji mnohokrát. Čebasínku Skorpíku, díky za předplatný. Ale víš o tom, že teďka to předplatný se nepředplatí. Nevyplatí. Tam jsem na to koukal u Agraelusa. Jak Wingardium Leviosa. Takže tam všichni šoupejte donaty, aspoň stovkový, dvoustovkový. To je jako, to je tisíce donatů, jako tady mám. A teď, když to dáte jenom za subscribe, jako to si vůbec nevydělám, jako takhle. No, tak tam všichni šoupejte donáty. To říkal, jo. No, že, protože si z toho bere, automaticky z toho jde na ten americký, na tu americkou daň. Twitch si z toho bere. Bo to bere rovnou, takže pak člověk pak a ještě ten zbytek daní, takže třeba pokud to plus minus tvoří 100 korunu ten subscribe na naše, tak vlastně člověkovi z toho prej zbyde 40 korun výdou. Zbytek si přerozdělujou. Vidíš někde nějakou plešku? Jako škorpíku, vidíš někde nějakou plešku? Nevidíš, že nejsem plyšatej.
Ne a ne a ne. Před týdne, ale hlavně už se zítra nejde do práce, do školy. Já tu plešku neschovávám. Já si schovávám háro, aby mi to nepadalo do očí. Musím pomoct tomu. Chceš pomoct? Nebo... Ne, já tady musím si... Já jsem se tady naklánil a jsem si musel pomoct. Teď nevím, kde je, teď už po mně bude určitě někde střílet. No. A kde je? To tady. To je ještě jeden, ty vole. Já jsem celý žlutý už. No on do mě nabourá debílek můj nějakej. Aby ho cholera sprala, ty vogo, obě křídla mi zničil. Levý. Obě levý, jo? Obě levý, no, hajzl jeden. Tady mám ještě základní jenom náboje. Tady jsem se snažil zaklapnout kola. Ale tady nejdou, tady jsou napevno. A já říkám, do prčice mi to rozbilo. Klávesa nefunguje. No a jak se vedeš, Škorpíku, tobě? Jak se máš taky? To mají kops. No, viděl mi posledně, jak tam paří ten toho Kantra, tak jsem dostal taky na něj chuť, ale možná si spíš dám Valoranta, než toho Kantra. Toho Kantra už nemám takový chutě, už přece jenom mám odehráno 10 000 hodin. Nějakýho roku 99. To už je dneska. Tak to bude dělat asi stream, ne? Ale to asi nebude střízlivý, takže... Jak mi ulítává, tam je to BB1. Tak to se přijdu podívat. Zápas nemáme. Vělky nemáme. Končili. Zase někdo lítá. Dneska mě to asi nebude bavit. Jak to? Ještě jsem si pořádně nevystřelil, už jsem dvakrát mrtvej. Mě to baví. To se nedivím, 6-0. Bude, by tě to nebavilo. To by se mi taky hrálo dobře. Takže až příští týden. No, příští týden, příští sobotu. Taky nebudu, teda jako taky už nebudu hrát kuželky. A až 7. budu na turnaji. No teď říkám 7. 7. jdu na kuželnu dělat dozor. Tam budu dopoledne, ale večer jo, takže večer budu normálně. Ale to až 7. No to se těším, to se přijdu určitě podívat. Tam budete mít dvojkameru, Škorpíku, tě konečně uvidím taky. Nebo budeš u něho. Doma. Jo, počkej. Dá tady to.
Já jsem udělal bod, jaký nechal jsem tady řekl na lince, když je myčka zaplá. No. Teď jsem ho teď sestřelil, jak to, že mi to nenapsalo sestřel? To si dělá prdel ta hra, ty vogo. No tak si tu kameru zvětší. Udělá si to okno větší. Abyste se tam vlezli. Bacha za tebou, Pájo. MK2, já ho zkusím. Okay. Zásah, ale žije, hajzlik. A teď mi to připsalo se střel, no tak to mě podělej. Proč to předtím nepřipsalo? Ano, mi to napsalo, že jsem ho sestřelil. No? Tak to je divný. Tak to se těším, až tě uvidím, škorpíku. To se těším taky teda. No, byl jsem v top 10, jo, na jeden se střel. Toto. A jeden mi to nedalo. Já jsem v top 1. No a co? No a máme skupinu nejlepší. Tu máme skoro vždycky, Pájo. Uh-huh. To se nám daří, nebo tobě vždycky, když jsme hrávali. Takže tak mluvíš arkády lítání. Není špatný, ale já žeru dál vždycky. Někdyž kolega, který je na druhé straně drátu, vyprávil ty realistický, tak mě by to nebavilo. Půl hodiny tam letět a s mým umem bych opravdu jenom půl hodiny letěl a při první střelbě bych byl dole, tak to bych jako ani omylem, to by mě nebavilo. No. To bych mohl si tam pustit muziku. Rychleji se to expí, no, jenomže já než někam doletím, tak budu hned dead. Tam jako jsou dobrý ty jety, jo, ty prouďáky prostě s raketama, tam jako na ty reálky, to je dobrý, jo. Ježíš, pak já jsem dal do bitvy, ani jsem si nevšiml, jestli jsi byl připravený. No, ano. Jo, teď jsem se lekl, jo. Teď jsem se lekl. A zase jsem... To asi nešlo jinak, jako, aby, kdybych já to nepotvrdil, tak... Ale už těm nad tebou a ty mám velmi smrtvej. Ale protože jsi přítel, tak ne. 66 zásobníků a trefil bych ti možná trošku levý křídlo. Obě levý křídla. Jo, obě levý křídla. Jak to vepředu, tak to zadní. Deskrát kombo někdo dal. Napsal Stream Element. Jdem na to, píšutra. Tady už ho vidím, už jdu za tebou, jsem mi trošku ulítnul. To píšutr. Čutr. Budeš kidnu jako šutr. Počkej na mě. No, tak ho dodáš, už kouří. Asistencia. No, tak mu to dalo tomu spoluhráčovi. Tomu hajzlovi jinému. Musíme toho gladiátora tamhle, Pájo, nebo jsi daleko? Jo, ty jsi tamhle. Tak jo, já letím za tebou. No? Jak myslíš letím? Ten, co byl tady až tady u mě, ještě víc za mnou, to je jedno. Tam je taky ještě jeden, ale tam jich je moc. Tady byl takový osamocený jeden. Jo, už ho vidím. Tak bacha, jde tady na havk. Hou, domluvil jsem, takže nějaký indoš. No. Jinak jsem se napsal na... No, třikrát na ten turnaj, budu hrát třikrát, jo. Tak dobrou noc, přeji Škorpíku, dobrou noc. Jasky. No ale hovno, hoří, ale furt jde po tobě. Ještě tě trefí. No jo, no. Tak, sám že.
To je zástacha, ale furt žije. Už je černý, ale mě něco po mě střílí. Shooter, toho já zlikviduju. Potvrzený zničení. Je tady u toho našeho ten píšu trpá, jo. Jo, jdem na něj, v pohodě. On je teda trochu rychlejší než... A už tam je ten half náš jeden ještě. Dal jsem mu critical damage. Já jsem asistenci. Nevadí, dobrý, pojde. Dobrá spolupráce. To jinak, Skorpiku, jestli ještě tady seš, tak já ti přeju šťastný a veselý hody do provody. Ať tě nikdo nepoleje. Nade mnou seš. Už letím k tobě, Já už taky nechodím škorpíku hodovat. Koledovat. Já už taky budu. Tady seřežu manželku. Ona spíš seřeže mě, ale jako seřežu manželku a vezmu si svoje vejce. Budu taky lehnout. Ten havky nějaký. Rychlej. A musím hlídat tady zprava. Toho do 500. Už ho dal. Teď toho, tam je toho do. Jde 500. Jde Francou. On jde potom. To je Francouz. On mě trefil. Trošku mi to hůř zatáčí, no. Já ti ho chci nechat, ale... Ne, sestřel ho. Jo, dobře. Prohráváme. Tady jsou ty trapy, ty bláho, tak na nás letí tamhle celá armáda. Na tebe hlavně, ty. Na mě letí ten Fury. Jestli, tamhle. Tamhle máš toho hovka. Jo, počkej, tady ještě. Tady ta bacha, ještě BF-ko, tam letí Battlefield. Battlefield ještě. Au, Battlefield. Já mám slepý koule, nebo co, ty vole. Jsem ho trefil, hejzlíka. Battlefielda se od... No, víš, už jsme... To už jsou tady další dva, ty jo. Nevyhnul jsem si mu. Já když hraju hry, tak jsem jak malý dítě normálně. A malý moment, jenom tady zavřu dveře, ať neruším manželku. Dobrou noc, Zase tady nemám ani jednoho moderátora, za co já je platím? Aha. Počkej, teď já je vlastně neplatím. No ale kdyby jsem je chtěl platit. Já zkusím tady to F222. Hmm. No. Už, a už dostal ten... Šic. Ten jiný. A ten píšutr, ten Loli, ten... Loli 220, Loli. Jo, že na tebe stoupá, tak... Jo, mi usekne křídlo hňup. To asi nedoletím na naše parkoviště. Kde ho máme? Už po mě střílí, už mě... Dostal hajzlik. Usek. A i to mi nevyšlo. Toto nevyšlo. Loli mě dostal, tyjo.
Tak hezky jsem začal, měl jsem dva konule, už mám 3-2. Tady do letě vidím, Pájo. No, tady. To Henkla. Tam s tím Henklem. Chceš ho nechat? Ne, já ti zkusím pomoct, když ho dám, tak ho dám, když ne, tak... Můžu ho dát, no. Já tady mám hrozně slabý posádky, já tady mám dvojkový posádky. A přes něj čudí. Přes něj čudí. Já zkusím do něj dát jeden náboj. Abych ho ještě přibrzdil. Já jak kličkuje? Já ho nemůžu ani trefit, ale já mám plnou obrazovku, ale... A? Mě to hrozně vlaje, ten křížek, tyjo. Já ho vůbec netrefuji, vůbec, ale. Ty vole, vůbec! Teď jeden zásah. Já už nelázde, tady. No, konec. Já za ním letím půl kola a já ho trefím dvakrát. Já dáme síly letadla, tady ten křížek lítá úplně, já mám tady dvojkový posádky, ty vogo, to se s tím se nedá nic trefit. Vycvičenost, no. No, ty vogo, to je fakt o ničem. Dá si v top 5? No, to jo, ale... A nejlepší posádky mám v Německu. Mám 20. Tak já dám ty Němce, to je BR5. Jo, v pohodě. A tam mi to moc nepůjde, tyjo, protože tady mám... Třeba bude pár sestřelů. Kam dneska člověče, nějak mi to nebaví. Ne, jo. Ten začátek byl blbej právě. A nějak... Nevím. A já vím možná proč, protože jsem se těšil. Jak jsi mi to nadhodil ráno, nebo včera, nebo když jsme se o tom bavili. Včera. Tak já jsem se na to začal těšit. A... To je ono. Teď víš, já když se na něco těším, tak mi to nikdy nevíde. Nikdy. A tady je to tím, že mě to nebaví. Dvakrát se kouslo, že to nešlo, ne? Uh-huh. Napřed battle rating některých hráčů se výrazně liší od battle ratingu skupiny 5.0. Paja klik 2.0. Počkej, ty jsi tam dal, aha, ty jsi dal vyšší, no, jo? Já jsem si dal ty geršáky. Němce, jo? Mm. Tak počkej. Tak 5.0. Tak já si dám taky 5.0, teda v tom případě, jo? Mhm. No a vlastně jsem zapl ten stream, najednou se sám od sebe to odpojilo. I OBSko se vyplo. Pak jsem to zapl znova, dal jsem start stream. Mhm. Normálně na OBSku mi ten stream jako běžel, furt, ale na Twitchi se nezobrazoval. Pak jsem to znova vypl. Pak jsem to zapl, pak mi crashla hra, takže jsem zase pouštil hru, no zase celý takový, jako kdyby mi to říkalo dneska ne, dneska se na to vyser. Ale opravdu. Pak dneska se na to vykašli, mi to říkalo Krabatusy. Dej si jenom nějaký pokec, povídej si sám se sebou a bude dobře. Tak dneska jsme vyhráli okresní přebor ve okresní kolo ve florbalu. Fakt jo. Ty to ještě nevíš. Ne, nevím. Já jsem odjel v 11. Ty vogo, ty. Vogo, my jsme jenom jednou jedinkrát prohráli. 5 zápasů. Ty vogo. To mě dovedl do vítězného toho, ty jo, úplně. A práci jo. Prosím? Páťáci, jo? No. Jeden třeťák.
Pěťáci a páťáci. Jsou nějaký jako dobrý, ne? No mají hlavně dobrýho trenéra. Hm. To je základ. Hm, to jo. A já si myslím, že tě vedu dobře. Hele, ten basket, když jsme hráli to okresní kolo s těma páťákama, tak jsme skončili taky první. Postoupili z prvního týmu. No, ahoj Elizabeth, ahoj, ahoj. Vyšla si vhod, střílím prd, ale už nejsem zprostej. No, alespoň. A nebo jsem tam dal špatný nadpis, pájo, to. Středa jeho tam třeba, takže kulky budou lítat. Možná to celý, že kulky lítají, ale ne do těch letadel. Protivníkových. A měli radost, hele, dětská, z toho prvního místa. Víš co, poslední zápas jsme hráli proti Ostrovský Masaryčce. To nevyhnul, 3-1 jsme jim dali. To byl poslední zápas a tím jsme vyhráli. My kdyby jsme prohráli, tak už bychom skončili druzí. A taky by postoupili. A tak jsme hráli, já jsem tam dal na začátek to nejlepší, slíbil jsem teda všem, že si tady ten zápas, protože nám víceméně o nic nešlo. V podstatě já jsem moc, jako, trošku jsem doufal, ale že bych věřil, že bychom vyhráli, to moc ne, spíš, že bychom je potrápili, jo, eventuálně třeba plichta. No, tak jsem tam dal na začátek to nejlepší. Hele, asi po 4 minutách 0-0, po 5 1-0, říkám dobrý. Už jsem tam to trošku prohodil, protože už jsem docházeli síly, takže se trošku prohodili. Ale zase, zpátky, tam byly to nejlepší, po chvilce. Když se trošku odpočali, 2-0, říkám, tu je vogot, a tak říkám ostatním, hele, nezlobte se, máme šanci to vyhrát. Jo, pane trenére, pane všiteli, v pořád, to je jako jasný. Tak jsem tam pak ještě dal jenom toho, jednoho, jsem vystřílel, protože si potřeboval oddychnout. A v podstatě celých 12 minut, to bylo vždycky jenom na poločas, nebo na jednu třetinu 12 minutovou. A měli toho plný zuby, hele, pak dali ještě třetí gol, 3-0. A chvilku před koncem dostali jsme góla. Ale to bylo úžasný. My jsme vlastně nad favoritama z Masaryčky vedli 3-0, jo. No. Bylo jako úžasný. Nás tam každý považoval za outsidery. No. Jo. Tady to po mně smažej. Každý nás tam považoval za outsidery. My už mě hned první utkání proti Vogoskem jsme to hráli, to první. To nevím. Tak jsme vyhráli 6-5 a to jsme vedli 5-1. Jo. Pak se tak říkám, tak dobrý, tak si odpočiňte. Dával jsem tam další. No a najednou 5-5, říkám do prčic, tak jsem tam dal zase to nejlepší. A dali 6. góla těsně před koncem, chviličku a pískal vlastně bule a konec. Jo, následná bule a byl konec. Takže dobrý. To fakt jsem nečekal teda jako. Pak jsme teda prohráli jeden zápas, to jsem trošku prokoučoval, protože zase chtěl jsem nechat, aby si zahráli všichni. Ale měl jsem to nechat tak, protože jsme hráli 3 zápasy za sebou. A já jsem ty nejlepší jsem chtěl nechat, že budou až později, v pozdější fázi toho zápasu hrát, ne? Že tam na začátek dám ty slabší. No a to jsem prokoučoval, oni dostali 2 góly a už jsme to nestáhli. Jo, no tak jako musí se taky odpočinout, veď? No, teď jo, takže jsme prohráli 4-2, ale vyhráli jsme, první dva jsme vyhráli, jeden 4-2 a jeden 6-5, pak jsme prohráli 2-4 a pak jsme vyhráli, dva jsme vyhráli, třetí jsme prohráli, pak jsme vyhráli 4-2, myslím. 4-2 a pak ten poslední 3-1. Takže mají zlatou medaili na krku. No pohár a diplom. A postup do krajského kola. Do krajského finále se to jmenuje. Krajské finále se to jmenuje. Hmm.
Zase si nedal ten čelní. Dál mám ho strefenýho, ale no, prohrál no. jsem. Ničil si ho, ale on tebe taky. Právě. Jo, dneska to mám takový, fakt je to nějak moc. Dneska bych si povídal hodně. Jo, tak každý den. Hele, hlavní sezona je v pátek. No, jo. Dneska je takový víceméně trénink, tréninkový den. Pátek bude pája. Kam jsi zmizel? Kolem mě proletí letadlo a je v kýblu a já ho nemůžu najít, tak to mi řekni, tamhle, takový kus, jo. Víš, že on si mě najde hned po mně střílí od někud, když já kolem něho prolítnu to, ale já, když on kolem mě, tak já nejsem schopný ho hned najít. A to se já tady... myslel, že hledáš mě, že se... No tebe jsem hledal teď, ale to mám to samý s nepřátelama. A já jsem se narovnal do směru, jak jsme letěli, tak jsem myslel, že poletíte tím směrem a... Něco po mně chvílí někde, jsem žlutej. Jo, ať... ten, já dva po tobě jdu. No. A já došly náboje, takže já jsem nemohl vůbec. Tyhle, fakt mě to dneska nebojí. Tak nemusíme hrát úplně. Ne, budem. Jako... Protože já jsem jako pevnej, já jsem držák. Jseš přísnej na sebe. Ano. Až se naseru a budete lítat myš, mikrofon a to, tak pak mi to začne jít. Až se na sebe nairituju, tak to začne lítat. Liduška teď na večer upeče štrůdl, ne? No tak jsem okuštoval dva takový kousíčky, no, víc nechci. A zase teď budu mít co dělat, abych si v noci nevzal. To je, říkám, že školu nepeč. A když tak to... Ale ze zadu, uhni. Uhejbám, no, už nemám křídlo. No na tyhle ty, myslíš na tyhle ty, co teď budou teďka na to hody do provody? Jestli myslíš tyhle ty, tak plánuju se válet a tloustnout. Co ty, Alibe? Tak tebe přijdou vyšupat, asi ne? Někdo? Máš ještě nějaký letadlo, Pájo, lítáš? Já lítám pořád. Jo, už tě mám. Sportovat, ty vogo, neblbni, to je o zdraví sportování. Sportování je nebezpečný. To vím, ne? Vidíte se, jak jsem dopad vepředu. S pupkem. Tím víc jsem sportoval, tím víc jsem teď hladovej. No. Český soused. Já jsem hodně sportovával, jsem byl svalnatý, štíhlej, fyzičku jsem měl úplně suprovou. Pak se mi skýblovatilo koleno v 28 letech, ještě zhruba do 33 jsem se držel, tak nějak tou postavu jsem měl snad, jsem přibral 5 kilo plus minus jenom, no a pak už to šlo. Jo, když chceš, to je samozřejmě. Já jsem taky chtěl dřív, mě to bavilo, já jsem hrál. Hokej, fotbal, tenis, pinče, splaval jsem, hlavně fotbal, to byl jako prvořadý. Kuželky samozřejmě jsem hrával. Já nevím co všechno, furt jsme někde byli s klukama, furt jsem někde trajdal. Jako myslím po sportovištích, jo, ne po hospodách.
A pak, když už to koleno to nedávalo, už jsem tam do sebe ládoval prášky, abych vydržel bolest a to, tak jsem musel skončit, říkám, a dost. Nebudu do sebe kvůli tomu, že si chci sportovat. Tak už jsem zůstal jenom u kuželek. Ale faktem je, že to tělo začalo tloustnout. Říkám, zhruba plus minus 5 let vydrželo, těch 32 vydrželo. Ale potom, jak ten příjem potravy jsem si sice nezvyšoval, ale samozřejmě už tam nebylo to sportování. Takže hrál hokej, no ale tak on hrál na jiný úrovni, na mnohem vyšší. Já jsem hrával nějaký okresní přebor. Zhruba. To kdysi dávno se to jmenovalo odborářská liga. Jo, to bylo někde na úrovni. Některé týmy v ní byly i krajského přeboru, na úrovni krajského přeboru, ale většinou to byl na úroveň nějakého okresního. Že tam většinou hráli vysloužilí ligoví hráči a takhle. No třeba se mnou hrál nějaký pan Kadlec. Mně bylo 18, jemu bylo 60. Tady někde. Hele, on už sice nebyl rychlej, ale ten hlavu nahoře, přehled, hele, rozdával puky a my mladí, my jsme tam jezdili. Za KSNP 7 let jsem hrával, ty boga, to si pamatuju, to bylo. My jsme měli od 10 hodin večer do půlnoci jsme měli tréninky na zimáku, každou středu. Pak byl zápas, ten byl někdy v pátek, anebo byl v neděli. Takový já jsem byl, ty jo. Soutěžení mu zůstalo, panu učitelovi. Ale abych se přiznal, promiň, pan, že těž zkažu řeči, jenom to dopovím, abych se přiznal, já když vidím dneska při tom tělocviku ty děcka, tak mi rostou i vlasy, který nemám, jo. V jejich letech já jsem, to se nedá srovnávat. No, Pájo, promiň. Já jsem hrával hokejbalovou ligu. Hokejbal. Hokejbal a pak jsem hrával ještě ten futsal a tam jsem... Tak futsal... Jsem hrál tu krajskou soutěž, ne? Jsme hráli. No, to jsme museli, 100% jsme hráli proti sobě, 100%. Protože já jsem hrával za Hurikány. No, s Hurikánama jsme hráli a vy jste byli hodně dobří, Hurikáni. Napřed Punjab. Devils. Napřed Punjab Devils a pak Hurikány, nebo obráceně, teď nevím. No a... Jsme se tak plácali vždycky někde dole, no. Nebyli jsme úplně poslední, ale taky jsme nikdy nebyli nějaký jako machři, no. Každej jsme nějaký, ale... Je to mladý pan učitel, tak ať je manekín. Já si taky občas naonduluju hlavu. Občas se i vykoupu a občas se aj oholím. Teď je první, ne? Velikonoce nebo úterý? No, přesně tak, Pájo. No vidíš, tak když se ti to na něm líbí, tak není co řešit. Jo. Jsem nosívával dlouhé vlasy. Kde pak jim jsou? To bývávaly časy. Až na lopatky. Dneska už, když na kuželně nebo někde pouštíme nějakou metalovou muziku, tak už dělám jenom hlavou takhle. A dřív se mi tam motaly i vlasy. Neboj, to víš, že je to mezi náma. A mezi tím, kdo si přečte ten chat. Připojení do střetnutí, náhodné bitvy, letecké zjedno, aha. A to máme seklý. Jo, já dám zrušit. Dám znovu, jo, dej připraven, Pájo. Já jsem si chat zrovna chat. Ty jsi si čet zrovna čet. To je taky. Já jsem si čet zrovna chat. To je lepší.
Když mi tam pošleš nějaký litříček, tak je jasný, že to bude mezi náma. Utratil jsem dneska za tenisky na kuželky, tak potřebuju trochu se zahojit. Prosím tě, neboj se, ale to si fakt dělám legraci. Yeah. Že jsem si radši nezahrál ty piškorky. Že jsem si radši nevzala pištu Hufnágla. No teď to běží, člověče. Tyjo, Smolíková rodina. Já no. Jsem Pepa Smolík a síly mám tolik, a že bych unes celou rodinu. Běží ty, ta, jak lítá na ty planety. To jo, znamená. Tak mladej, počkej, no. To se taky nějak jmenovalo, ne? To bylo taky nějak svůj... Podivodná dobrodružství. Vyřídíme Smolíka. Ano. Napoukne tu raketu. No, ale to je prostě... A letí. Je mi 50 a normálně, hele, koukám na to, jak blázen. Furt. Vydírat se nemá. Májo, kde tě mám? Nad tebou. Už letím za tebou, nade mnou. A jo. Zase ses mi ztratil někde. Teď jsem pod tebou vlevo, trošku. Jo, už tě vidím. Ty máš jaký level těch posádek, Pájo? Já 75. Ty vole. A všechno ESO. Já mám 23. Tak ruský, to jsou moji miláčkové. A všechno na ESO. No, to jsou prostě vypiplaný, no. Ten bitevník je mršnější, obratnější než já. Tady pod náma je ten. Myslíš ten SM-91? Jak jsi šel teďka po něm, no? Jak to se střelil? On kličkoval. Vlaky jsou nepříjemné. To tě trefí, tak tě to normálně celýho zežloutne a všechno ti uniká, tyjo. Ne, tak Ozebe, to si spíš myslím, že to je spíš legrace, než že by ho brali tak, jak píšeš. To ten, kdo má rád legraci, tak tu jeho, ten jeho humor vezme a tak to tak bere. Hele, vem si, mě je 50 a taky se občas chovám jak 15. Jak teenager. No, hele, tady to téma necháme, jo? O dalších učitelích. Bude lepší, já... Víte, by to zůstalo mezi námi, ale... Je lepší, když to dál nebudem rozvádět. Mě se střelil hajzl, ty vole, to je jedno. Já taky se střelil. Nepřítel vítězí. A jo, kde tě mám? Já jsem... Já už tě vidím. Četl teďkon. No, před tebou. Já
A jo, co kdybyste potom dali World of Tanks? To máš asi nainstalovaný, veď? No. Kdybyste dali tanky. No, to já jako... To bylo dobrý teda. Ono, někdo těsně přede mnou se střelil. A on, jak se začal točit, tak jsem se s ním srazil. Aspoň, že mám asistence. Já zkusím se střelit aspoň nějaký podzemní cíl. Mám nějaký bot. Jaký film mám nejradši, abych pravdu řekl, těch je víc. Nejradši nemám asi žádnej, jako úplně, že by byl úplně. Tam jich mám hodně. To jsou úplně. Jinak mám rád v podstatě Marvelovky. Mám akční filmy. Mám rád aj horory. To hořím. Ty trefil flak, ne? Mám rád komedie, v podstatě všechny váleční filmy hodně mám rád. Já třeba mám rád i starý filmy. Starý, třeba s Hugo Házem nebo s Marvanem. No, tak Hugo Haas a Marvan, to je... Ne, romantiku. Jako... Romantika je nejlepší živě. Romantiku, jo. Třeba se mi líbí film Prázdniny. Hraje tam ta usměvavá, taková ta blondýna, má tu hubu od ucha k uchu. Je, pak tam hraje Jude Law. Je to starší film, jmenuje se to Prázdniny. A teď nějak se jmenuje... Diaz. Diazová, Cameron Diaz. Jo, tak třeba Prázdný, to se mi líbí, ten film. Pak co se mi líbí, hudbu složil, slova napsal, to se takhle jmenuje, jo, ten film, to se mi taky líbí. Je to je taková jako romantická komedie. Že to není vyloženě romantika, že tam člověk brečí, ale že se i zasměje. Dobrodružný film mám rád. Já jsem takovej všeho chuj. Hřišný tanec, no to se mi líbilo před 30 lety. Já taky, já nemám úplně vyhražený názor. Třeba jsme teď koukali jako hodně dobrý film, jak získal ten Will Smith za toho Oscara, Král, teď nevím, jak se to jmenuje. Jak vlastně hrál toho otce těch sester Selešů, těch... Jo. Venus a Serena Williamsovi. Williamse, no. No, nádherný film, hele. Nádherný, jo. Ale ten... třeba úplně náhodou jsem objevil slovenský film, ale je to jako ten český režisér takový, jak hrál ty Bastardy, jo. Tak... jmenuje se to Voda, čo ma drží nad vodou a je to o tom slovenským básníkovi Jožo Urban, Josef Urban. To neznám. No, takový hodně dobrý básník, takový trošku mi připomíná Prokletý básníky. A to já mám rád, tuhle poezii, takovou prokletou, takovýho toho. No, Poua. Poua znám. No, Avram, ne, to je klasika. No, takže jo, a hodně silný příběh, on vlastně
skládal, složil slova té písnice Voda čoma drží nad vodou. Ale on ji nikdy neslyšel. Aha, to je zajímavý. On zemřel při autonehodě v jo, takhle. Druhý den, co jí odevzdal. No, to je co smutný, to jo. No a celý ten jeho životní příběh, no hele, bohem až na půdu, jako, ale když se vlastně usadil, oženil, jo, začal prostě to, tak prostě... No, hodně, hodně silný příběh, jako, a úplně náhodou jsem ten film objevil. Když na to narazíš, teda čo ma drží nad vodou, tak jako stojí za to kouknout, jo. Kouknout, yes. A je to i zajímavě natočený, teda. Jinak teďka čtu, nebo už to čtu po třetí, je to knižní série od Františka Nýdla, Rytíři z Vřesova. Je to 14. století, vlastně když se vlády ujal mladý Jan Lucemburský. A jsou jako pozadí je pravdivý, pozadí té série je pravdivý, ale ten příběh, co tam je, tak je víceméně vymyšlený. Ale pozadí té doby je pravdivý, jsou tam spousty opravdových nebo pravdivých faktů té doby, jak jména, tak hrady, tak ale i jakoby akce a to, co se událo, to tam jakoby je na tom pozadí, ale ten příběh těch hlavních hrdinů se odehrává samozřejmě, mohl se klidně odehrát. Mohlo to tak být. Ale Titanic je super. No, u toho jsem taky před 30 lety s manželkou brečel. Ale když jsem vždycky brečel, tak to je statečné srdce, když ho tam porcovali. Já teď čekám, až mi vyjde od Františka Nýdla Železná rukavice, to vyjde v červnu a je to jako pokračování jeho další série. To se jmenuje, první knížka se jmenuje Ano, můj pane. A druhý díl je, bude ta Železná rukavice. A ještě jedna série a to je Čtvrtý králův pes, Vlčí hlavou v erbu, to 4 knížky. Vlčí hlavou v erbu, Čtvrtý králův pes. Krajina nočních jezdců. A ještě jeden, to já se teď nespomenu. Když to člověk chce, tak si nespomene. Přesně. Tady na toho pisatele jsem vesměs narazil náhodou. Když jsem tenkrát něco hledal na netu historického a byl tam jedno slovo, tam bylo tady z té knihy, no a právě nějaký ten hrad ve skutečnosti, který byl, nebo který je i dodnes a vyskytuje se i v té knize, tak mi to tam právě vyhodilo, Rytíři z Vřesova. A říkám, ukáž, tak jsem si to přečet, jako popis té knihy, no a hned jsem do toho šel, jako to, tady to já fakt miluju. A nejraději čtu ve vaně, lehnu do vany a čtu. To jsem měl taky tohle, ale to jsem si mohl dovolit, když jsme ještě byli dva. Jo. Ale jak je nás pět teďkon, tak to už prostě jako nechytačka. Jo. Takže... No, já vlastně ve vaně jsem zjistil, že špatně vidím na čtení. Ten dala knihu. A já nevím, jak se jmenuje, ale on běhal a byl i v kině. Ten film, on jste měl vidět, jak byl... Tak to zkus zjistit, jak se jmenoval. Třeba taky se mě bude líbit. Jo, tak Zátopek, ano, tak na toho se těším, až vyjde normálně. Na toho to chci vidět, jako Zátopka. Jo, to je ale, dobrý. Elizo, jestli máš ráda těžký filmy, ale akorát nevím, jestli tenhle ten by tě zaujal, protože to je z 53. roku, respektive 1953, kdy vlastně začala tvrdá totalita, že v 51. byly rozsudky, soudy vymyšlené a to, a začala tvrdá totalita.
Ten film se jmenuje Ve stínu. Roman Troyan tam hraje hlavní roli jako kriminalistu. Ivan. A co jsem řekl? Roman. Aha, Ivan. Ivan Troyan. Nevím proč. Hraje kriminalistu. A proč jsem řekl Roman? Nevím. Hraje kriminalistu, vyšetřuje vraždu a samozřejmě se to dostane do roviny politický. Ty tu dobu nepamatuješ vůbec. My s panem učitelem tady, co tady lítáme, tak ji pamatujeme. A ne přímo teda ty 50. 60. leta, ale ono v těch 70. 80. to o moc lepší nebylo. A je to těžký film. A já jsem se do něho tak zažral, hlavně proto, protože tu dobu tím způsobem znám, že jo. Můj děda, komunisti ho umlátili, mýho dědu, ve vězení. A když věděli, že za půl roku, protože mu způsobili nádor v hlavě, a věděli, že do půl roku zemře, tak ho pustili z kriminálu. Jo. Oni tátu, dědu zavřeli, že byl, on sloužil v britský kontrarozvědce za druhé světové války a potom ještě těsně po válce převáděl lidi na západ. Ale za tu kontrarozvědku ho komunisti zajmuli, že on se vrátil do Čech a chtěl sloužit tady normálně fungovat. Ne, nešlo. To je jedno. Ale ten film je těžký, takže na něj musíš mít náladu. Chce se to do toho zažrat. Je nádherný, jako ten film je... Je škoda, že neznáš tu dobu, jo? Že jenom z vyprávění třeba od dědečka, babičky nebo něco. A většinou my už říkáme zlatý komunisti na tu kvůli té dnešní době, co se děje, jo? Ale opravdu politicky to byla špatná doba. 70. 80. léta úplně zlatíčko proti té době, co no. Se teď odehrává. Jako... Jo, to je teda jednu stranu pravda. No, babička, ta to bude určitě pamatovat. A pak ještě, co se mi hrozně líbilo... Ty názvy, ty jména, to je něco pro mě. Jména a čísla. Jakmile chceš po mně tyhle ty dvě věci, tak to je neskutečný problém. Jedno. Já si třeba vzpomenu ještě během... Jo, už jsi připravený. Během vysílání. Ale to Ve stínu, to je opravdu hodně dobrý film. Hodně dobrý film. Ale těžký. To se dá vidět jednou, maximálně dvakrát. To se víckrát nedá ten film vidět. Hlavně kdo tu dobu zná, že jo. To je fakt taková... Teď mě z hlavy nevyleze, abych nepřemýšlel o tom dalším filmu. Doba ledová. Ne, to si dělám legraci. To vlastně nemůžu vzpomenout. A Doba ledová je taky dobrá, a to je dobrá pohádka. Já si vzpomenu, doufám teda pevně. Jaký horory? Tak třeba se mi líbí Starý duch lesa z roku 86. Pak se mně líbí Vetřelec, a to je taková klasika. Pak se mi líbí Věc s Kurtem Russellem, čili z nějakého roku taky 87, 6, tady někde v tom roce. Pak udělali novou Věc, to se jmenuje, myslím, Věc Počátek, nebo tak nějak. Když jsem viděl tu první Věc, to mi bylo asi 12 let. A musím říct, že jsem se normálně bál. No to já se bojím furt, já na horory nekoukám. Jinak potom na názvy si zase nevzpomenu, ale dost hororů se mi líbí. Ale jak říkám, musí to o něčem být, jo, je takový... Já nemám... Mě nevadí, když tam teče krev, sekají se hlavy, ale musí to mít hlavu a patu. Ten horor. Jakmile to nemá hlavu a patu, a je to... Třeba i hory mají oči, nebo tak nějak se to jmenuje. Jinak, hele, co je pěkný horor, to se jmenuje Bunkr smrti.
to je z dnešní doby. Ale ti vojáci tam se taky... Počkej, to je tady tryskáč. Tam se dostanou někde v trpku, ne, nevím kde, někde, tak je tam obklíčej. Au, au. Už nemám křídla. A oni jdou do toho bunkru, to je jako jejich záchrana. A tam zjistějí, že tam nacisti dělali pokusy na lidech a vlastně jsou tam... No hele, je to fakt, doporučuji. Bunkr smrti se to jmenuje. Co se mně hodně líbí, je příběh rytíře. Film. To je ten jako o tom králu Artušovi? Ne. To se jmenuje První rytíř. No, to je První rytíř, aha, ten se mi líbil. Ten zmrt, ty vole, on do mě nabourá, ty. No, pátek 13. je takovej divnej. Je to fakt dneska nebaví to lítání. Já se opravdu se nesmím těšit na nic, jakmile se na něco těším, tak je to úplně na prdlačku. Buď to nevíde, nebo... No víš, jak jsem se netěšil na ten nový počítač, Pavle, já jsem si to tak vnucoval. Já jsem se bál, že to nevíde, nepřijde, něco bude. Tak jsem se vůbec netěšil, říkal jsem si, ježiši, to si peníze, zase víš, tohle všechno jsem to úplně jako haněl. No a jako pěkný je to, dobrý je to. Hra o trůny, to je pěkný. Teď by měli natáčet, nebo už snad je něco jako prequel nějak taky, jmenuje se to něco s drakama. Nevím přesně jak. Ale je to takový prequel těch her o trůny. Teda já jsem koukal na to, kolik to mělo dílu a furt nevím, kde je ta o trůna. Jako nevíš, to, počkej, to si ty děláš legraci, Pavle, nebo? Samozřejmě. No, proto. Ta Hayabusa normálně mě fakt sejmul. Není ho 20 lidí a... No, možná ho říkal něče. Po mým zase uhoří, ale aby zdechl, to ne. No, to mám zdechl. Už. Je zničený. Jinak mě se třeba líbily Vikingové. Teďka je nová série Vikingové Valhalla, tak jsem viděl tu první sérii na Netflixu. Taky je dobrý. To vypadá dobře. Že nemám rád takový ty moc, takový ty drsný, víš, takový to propichování a zabíjení a sekání. A to já zase jo. Jediné, co mi vždycky vadilo, v každém filmu a seriálu, třeba hodně mi to vadilo ve Hvězdní bráně, seriálu Hvězdná brána. Mě úplně neskutečně vadilo vždycky to, jak se do toho nakydala politika. Víš, jak tam začali... takový ty díly, ono jich nebylo moc, ale byly. No tak jsem ten díl nikdy... jsem ho dokoukal a po druhý, když už jsem ho znal, tak když jsem si tu sérii pouštěl po druhý, tak už jsem na ten díl nekoukal. Tam přišel a teď to začali studovat. A ta Hvězdná brána je na prd a tohle a tohle. A my vám už to nebudeme financovat.
a my tohle to a my tamhle to, že to si měli svoje zájmy, že jo, jako, no a to... Jo, já znám Jeníček a Mařenka, lovci čarodejnic, to je hezký. Jeníček a Mařenka, lovci čarodejnic, to je hezký. Jinak Hellboye mám rád. Toho novýho ne, ten se moc nepovedl. To, jak jsem viděl poprvé, tak ten se mi moc neto, jako nelíbil. Ale s tím Predmanem, ten jo. To potom je hezkýho. Orel 9. legie je pěkný, docela. Poslední legie je pěkný, to je s dobříma, jakoby. Jinak já nevím, jestli jste viděli Orlando Bloom, tam hraje to křižáka Království nebeský, tak to se mi líbilo. A pak je něco podobného, jmenuje se to Arn, Templářský rytíř, je to i napsaný, tak to se mi taky líbí. To Pár prstenů a Hobbit, jako to je klasika taková, to jako ano. Hobbity mám všechny tři díly, Pána prstenů jsem měl, Vejsek nám to rozkousal, ještě tenkrát Žanda, tak to jsme už nový nekupovali. Jako v knížky? Jo. Ne, DVDčka. My jsme prozřetelně, protože jsme už nebyli zvyklí, že by psi kousali něco, ale jak jsme Žandu měli prvním rokem, tak nám pár věcí rozkousala. Ne nábytek, ale věci jako okolo. Spider-Man, tak to je taky klasika. Viděla jsi teďka toho nejnovějšího? To daleko od domova? Ne, ještě ne, to jsem ještě neviděl. Taky pěkný. No počkej, to je jak se to natáčelo v té Praze? Ježiši, to ani nevím, já nesleduju to, kde se to natáčí. Tam byly záběry na Karlově mostě a to. Možný to je? Jak jeli s tou třídou jako... Ne, tak tady to je novější ještě. Novější, ten jsem neviděl. Ten. Tam to je daleko od domova a tady ten poslední se jmenuje Bezdomova. Jo, tak to, aha, tak to daleko od domova jsem viděl, no. Dá mi pokoj a nedá se tak. Harry Potter, jasný. Teď zrovna včera jsem si pustil jedničku. No, to je ono, tam jsou všichni tři Spider-Mani v tom bezdomova. Tam jsou všichni tři, tam si pomůžou. A ještě, co se mně líbí, teď jsem to zapomněl. Na Doktora Strange se těším, na dvojku. No, Doktor Strange je klasika, tyjo, to je... Já myslím, že na to čeká celý svět, tyjo. Já si taky myslím, ale tím pryč někam, ty. Mě blbě. Budu opravit. Já to mám tu. Tady mezi těma skalama. Se rozbiju. Rozbiju vrtuly ještě.
Ale ještě po tobě jde normálně, ale já asi ho nestíhám, člověče. Ještě po tobě jde ten Warcraft. Hele, oni ho se střelili flaky, tak to ti zachrání. Neslyšel jako tady ten výbuch nějaký. No? Tamhle, za mnou. A i zlík jeden. Tak hele, tady to herce. Tak z našich mám rád Rodena, Vetchýho, Trojana. Těch je víc a hlavně záleží, v čem hrajou. A ty jména, já zase jména. Mám rád Buriana. Hodně herců mám rád, kteří se mi líbí, jak hrajou. Těch zahraničních se mi líbí. Mám třeba rád Butlera, ten hrá v tom Pád Bílého domu, Pád Londýna, Pád Anděla, Geostorm a další, teďka Útok z Lubin, tu ponorkou tam hrál. Mám rád Willio Smithe, mám rád Gibsona, Willise, ježišmarja, Stalloneho, těch herců je taky spousta, i ženský samozřejmě mám rád. Herečky. To je takový těžký, to záleží, co natáčej, nebo co to je za film. A hlavně, jak mi ten herec sedí nebo nesedí. A nějak tak nějak nekoukám na to. Dwayna Rocka mám rád. Dwayna Johnsona, to je The Rock. Jo. Mám rád... To, no, promiň. Vidíš to, Erko, bro? Ne, dobrý, já myslel, že jde po tobě. No, ne, vůbec jsem. To vůbec neviděl, která bije. No, letěl kolem tebe. Jsi se zasnil? Jo. Neviděl jsi nepřítele. Emma Watson. Třeba Vardy se mi líbí. Jo? Já nevím, jestli jsi s ním viděla film Dítě 44, na to se podívej. To je moc hezký film. Tam hraje Tom Hardy, nebo Variora, to je taky moc hezký film. Hardym. No jasně, všechny tři díly. Jak Ztracen v New Yorku, tak Sám doma jedničku, tak potom byla trojka, takový Sám doma a Bohatý, pak bylo Sám doma a to už byl ale jiný herec, takže to... Ale taky, půl filmu se nic neděje a pak si člověk strhá bránici. Chápaj, letí tam na tebe další. Já už jsem... Jo, aha, už to vidím. Nemám letadlo. A je poslední kolo tohleto, páje, mě to fakt nebaví. Jo, v pohodě. Není. Ale baví mě si povídat, jako dneska. Mám povídavou. No kde seš ty zmrdlo, vole, u nás na respu, buzerante zaspranej. Ten generál, vole, buzna jeden zamrdanej. Hajzl, vole, u nás na respu, kokot jeden. Já by mu péro zmrzlo, zmrdovi. Kč.
sypni, hajzle, máš to. Sice jsi mě trefil, ale má to zmrt jeden. Pardon, že jsem zprostej. No, dostal jsem. Hajzle, jeden zakydanec. Tohle nesnáším, tady ty zmetky. Na respu, tyjo. To je jenom zmetek, nic jinýho. To je to samý jak cheater. V podstatě. Má 10 sestřelů, protože ten kokot byl vlastně u nás na startu, ten General One. Hajzl jeden, tyjo. Nebaví mě to, ještě se rozčiju s takovýma blbama. Ne, neumírej. Co by tomu řekl pan nejúžasnější učitel? Ten by mě hnal. Kdyby se dozvěděl, že jsi umřela kvůli mě a ne kvůli němu. Tak já jsem bez letadla. Naladím si tebe, pájo. Předchozí, tak. No, dostáváme teda, já už náš už je pár, koukám to jen. Takže to, žádná hitparáda to není. Málo střílíš, Pavle, musíš víc. Já? No. Musíš se víc snažit, pane správče. No, právě. Už mám 14 letadel. Já jsem naprosto klidný a vyrovnaný nervák. Mě jen tak něco nerozhází. Ani omylem. No, lítání dneska dávám vale, teda, jako. Ty vole, dávám lítání vale. Ne, mě to, fakt, jak jsem se, Pavle, já jsem se ale vážně těšil. Ty jsi mě včera tak navnadil. Já jsem se normálně na to těšil. Opravdu jsem se na to těšil. A jen jsme zašli hrát. Nebo, no, ještě ne, ještě jsme ani nezašli hrát. Ale jak se to začalo drbat, říkám, no tak to zas bude, to zas bude. Někde si něco to, no a podívej se. A mi to překazilo náladu. Nebo jsme mohli zůstat u těch malých BR-ek třeba. No, tam zase mi vadilo to, že než to zamířilo, jo, tam by mi to nešlo taky dneska. Tam by mi to taky páju nešlo. Když to nejde, tak to nejde. No. Pak dneska to je takový... Dobrý, no. Tak na, jo. Na perlačku. Tak díky za hru. No, Paju, omlouvám se, já děkuju, já moc děkuju. Je. Ale zítra v pátek dáme. Jo? Já se netěším teda na pátek, jako to zase bude poprus, takže já se netěším. Ale v pátek dáme, zavítáme. Jo? Dobrý. Tak děkuji moc, dobrou noc. Čau. A omluvuju se. V pohodě, čau. Čau, čau. Tak Discorda můžu vypnout. Tak ještě nějaký 3minutový pokec. A nechcete dát hororovku, no? Na tu teď po tom lítání moc náladu nedám. Já jsem přemýšlel, že bych si dal buď to ten Resident Evil Village, anebo ten God of War, ale normálně mě přestalo bavit hrát. Už asi opravdu stárnu. Asi začnu zpívat. Hore haj dolinu, pozdravuj tě mumilu a frajárečku a maju. No a to bude asi nejlepší. Ten, kdo má sluch, tak ohluchne, ten, kdo má hluch, tak tomu to bude uprdele. No, to je to. Já kratší jde. Můj krásný zpěv, jako co ti jako nelíbí se, more, to je diskreditace. Mí děláš diskreditaci tady na mě. Ne, já to dneska celkově, já to dneska ukončím. A jsem trošku takový po tom florbalu, jsem takový
ospalej, trošku unavenej. Ale získali jsme zlatou. Zlatou medaili a pohár a diplom. Dobrý, mám z děcek radost, hele. Mám z nich radost, těch páťáků, čtvrťáků a třiťáka. Oni sami z toho měli radost, takže to je úžasný. Měli nás za outsidery a jsme jim ukázali, kde nechal tesař díru. Jako. Kromě jedné prohry jsme všechny seřezdali. Takže si kluci ukazovali, jsme šli přes most ve dvorech, ne? Páru, tak takhle na auta takhle ukazovali, drželi pevně, aby to nerozbili, ten pohár a diplom takhle. Kým lidi mávali, měli radost z toho. Měli velkou radost z toho. To je dobře. Medaily není nikdy dost. Pamatuju ještě, když já jsem získával medaile z fotbalu a nech těch. Já, že dlužím hororovku. Ale možná budu streamovat sobotu, možná. Nebych když tak dál. Ježiši, jinak. Děkuju za koukání. Škorpíkovi děkuju za suba. Přeju krásnej večer, už spíš pro půlnoc, krásnou půlnoc a pěkný spánek všem, kdo jste vydrželi takhle dlouho vzhůru. Nebudu nic slibovat, ale možná v sobotu bych hodil, takhle v pátek budeme zase lítat a to mě to určitě už bude bavit. V sobotu možná bych dal nějaký streamiček. Ten, že to, toho village bych dal, no, že tam se nevyznám, ty vogo, tam je to vždycky takový tak jako úplus. Jak už jsem, hele, jenom dodám, jak jsem už starý, tak mě normálně nebaví těch her luštit kde kudikám a takhle. Dřív to bylo pro mě úplně super, ty jsem. A dneska to já jsem tak línej, čím jsem starší, tím jsem línější tam hledat to něco. Nebo když mě porazí nějaký boss, jo, tak to mě to jako... No. To je tím, že jsem starý. Tak ještě jednou krásnou dobrou noc a děkuji za sledování Škorpíkovi za suba. Děkuji moc, dobrou noc. Ahoj.